Tak dneska se podíváme na tohleto. Je to Simpson, každý pozná. Enduro S51, 4 jo. Mám v tom 60 válec, ale k tomu si povíme potom ještě trošku nějaký bližší informace, co jsem s tím zamýšlel. Mám tady nějaký díly, objednával jsem Moto Ústí nad Labem, doporučuji, velmi spolehlivý, dobrý prodejce dílů na všechny možné značky, akorát trošku mě naštvaly, když jsem objednával díly na tohle Simpsona. Jo. A právě teď se vrátím k tomu karburátoru. Měl jsem v plánu, jelikož když jsem do toho dával tu 60, tak mi nebylo možná ani 15 a byl jsem rád za každou 100, na každý 20 korun, kdo mi někdo dal, pak jsem si ušetřil 100 a koupil jsem si třeba nový zpětný zrcátka a tak dále, jo. A právě, že doporučuje se, když se zvyšuje objem, dát ty karburátor s vyšším průtokem vzduchu a s většíma tryskama a tak dále. No a měl jsem v plánu koupit od Amalu 18 mm karburátor za 13 stovek, což si myslím, že to je slušná cena na karburátor. Jo, žádný bink nepotřebuju za 2,5 litru, což je zbytečný na tohle pojížděče, jo. No, tak jsem ho chtěl objednat, nebyl skladem, psal jsem e-mail, kdy bude skladem, jo, za týden bude skladem, dobrý, tak jsem čekal za týden nic, píšu po druhý, jako kdy už jako konečně bude, že mi bylo napsáno to a to, no a bylo mi odpovězeno, jo, na konci tohoto týdne budeme naskladňovat nové díly, a to samé, že jo, takže po měsíci prostě nic. Takže momentálně to mám bez karburátoru, mám tam prostě originál, jo. Ukážeme si teda, co jsem teda objednával. Koukneme do toho, dneska to přišlo, ale objednal jsem nový stupačky, sklopný na pružiny, jo, to už jsem se vždycky hrozně trpělo, když to položil, nebo si byl těžký jako prase, jako já. Jo, tady vidíš, prostě už je to milionkrát svařovaný, tady dokonce chybí. Tady mi to před 14 dněma upadlo, když jsem si o to zapřel v kopci. Jo, stoupil jsem si na to prd a už jsem byl na zemi, jo. Jako ne celý, ale prostě noha. Už jsem měl nohu, šoupal jsem po zemi. Jo, tady bovne na tachometr, jelikož nemám technickou, zjistil jsem před 2 měsíci, jsem zjistil, že mám propadlou rok technickou. A nefunguje mi tachometr, že jo, 2 roky nebo 3 roky. Takže bovden, síto, nový palivový síto, nová svíčka, o něco lepší, ale myslím, že tohle asi nebudu mít úplně vliv na to Simpsona. Jo, chci hlavně udělat pružiny dopředu, nebo přední tlumiče, ty prostě tam to je, tam není volej nic, takže nový tyčky, tam jsou zlohejbaný, tyjo. Nevím, nějaké rozostřené, jo, vidíš tyčky na pružiny, pak samozřejmě na blinkry, nový krytky, jo, a oranžový, jsou rozlámaný, jo, to je nějaký celý rozostřený. Vidíš, tady je díra, prostě to je prasklý, to je celý, musím koupit žlutý 6V žárovky, jo. Jsem si říkal, že bílý jsou elegantnější než červený nebo oranžový. Jo, tohleto, to jsou matky na tohleto, pak nějaký pružiny, to ani nevím, k čemu jsem to vůbec objednával. Asi na boční stojánek, jo, tady mám nějaký boční stojánek. Myslel jsem si, že to mají komplet k tomu, ale pak blbeček, když to přišel, jsem zjistil, že to je tamhle, že jo, stojánek. V žádném případě, já ho chci mít tady. Ten je po domácku dělaný, taky je dobrý, ale tenhle musím upravit, no. Tady to rozšroubuju, upravím to. Tady už je připravený na ten držáček. Jo, ty pružiny jsou vlastně, jsem objednával na tohleto. Tady na tohleto. No, dále mám nový zpětný zrcátka. Takový obyčejný, myslím, že stály jenom 3 kg. Jo, ale pěkný, jako takový oválný, já mám rád oválný. Podívej. Takový pěkný.
Vidíš to? No. Pěkný, uvidíme. Uvidíme, jak na tom to bude vypadat. No a mám tam ještě pár věcí, jo, moc toho není. Jo, tady ještě k tomu. Tady ještě nový náhon tachometru. Jo, to patří k tomu bovdenu. Ozubený kolečka a tak dále, protože vždycky po nějakým půl roku prostě znova prostě v háji bovden za nějakých 80 korun, jo. Ožužlanej ten 4 hran. Nevím, z jakého to dělají materiálu, a řekl jsem si, že zkusím vyměnit celý ten náhon, jestli tam nebude vyžužlanej v tom, a pak právě to neníčí ten bovden. No, tady jsou nový gufera do tlumičů, to patří k tomu. Benzínová hadička, no, nevím, mám ji tady dost, ale to patří sem. Jo, a tyristový zapalovač, to nese takový svůj příběh. Já jsem tam dával tyristorový zapalovač, nebo tyristorový, kecám, cívku, vysokonapěťovou cívku jsem dával na tyristorový zapalovač, protože tohle to má elektronický zapalování, víš, že to má tyristorový zapalovač. No a tohle jsem tam dával 6V, prostě co dům dál, že jo. Asi z Pioníra, že jo, 6V, tady tu cívku. Nakonec jsem zjistil, že na elektronické zapalování musíš mít 4V, ne 6V. Tak je to logický, že jo, máš 6V zdroj, předtím máš 400 nějakou elektroniku, to si taky vezme nějaký ztráty tepelný a tak dále, přechodový, takže 4V. Jo, takže by to mělo dávat teoreticky větší jiskru, menší přechodáky by tam měly být, nebo menší ztrátový napětí. No, a je to prázdný. Teď je tohle to ono. Asi první, co udělám, že vyměním ty stupačky, dám si to na špalek a vyměním stupačky, vyměním náhon tachometru, sundám nádrž, vyměním tu cívku, zkusím, jestli funguje. Tak, stupačky tam máme daný. Čekám už jenom, až mi zaschne barva na tom, na bočním stojánku. Máme tam i novou cívku vysokonapěťovou a novou svíčku. Zkusíme, jestli to chytne, ale uvidíme. Zkusíme to. To je studený. Já potřebuji 2 ruce, nepotřebuji. Tak, zapalování máme hotový. Koukej, to máme taky hotový. Suplačí taky, stojánek taky, svíčka taky, zapalovací cívka taky. Už dělat jenom tlumiče, to všechno ukážu. Ale tak já si to už nepamatuju, jak to přesně je. Tlumiče jsem naposled dělal asi před 5 lety, jo. A jenom mají sundáš kolo, brzdu odpojovat nemusíš, to spadne dolů. Pak povolíš jeden šroub na 13, druhý šroub na 13, tady nahoře na řadítkách odšroubuješ jeden šroub na 13, druhý šroub na 13, jo, až kolo budeš mít dole, tak vysuneš celý ty šavle, vysuneš dolů, celý to vysuneš, a až to budeš mít venku, tak v podstatě nemusíš vyndávat šavle. Já jsem blbej. Ale nemusíš vyndávat šavle vlastně, takže tam nahoře nepovoluji nic. Myslím, že nemusíš nic dělat. Jenom povolíš ten šroub, z dola, tam je 10 matka, povolíš, šup, jeden tlumič, druhý tlumič, dolů, jasný. To by mělo být takhle. A vlastně to je všechno, no, tady z toho. No, máme to na špalkách, připravený, startuje to, jezdí to, tachometr funguje, vidíš, planko mám, frčí to, ty jedu na technickou hoši. Tak oprava. Musíš povolit jak ten, tak ten. Tak ty dolní, vidíš, tady z toho bude čumět tyč, vevnitř je pružina, tady mezi tím běhá volej, tady máš ještě segrovky, ty jsem už vyndal,
takový plíšky tam jsou tady, jo. Máš takový plíšky. No, takhle to vypadá, no. Já musím vyměnit. Buferáty tečou. Jo. Tady to mám sundaný. Musíš to vyndat proto, aby si tady vyklepnul, to vypadá jako matka, ale je to normálně pružina. Abys tohle vyklepnul ven a vypadne ti celá pružina. I s tou tyčkou. Tyčku vyměním. Již mám nový, ty jsou ohejbaný už. No, dám tam nový volej. Když to mít trochu tuší, tak tam mám převodák místo. Nějaký zbyl mi z 25 mi zbyl. PP90, taky tam naliju. Tak asi jdu pokračovat. OK, tohle ti z toho vyběhne. Pružina a tyčka. Ale já koukám, že tyčky mám rovný, tak jako by mě zajímalo, kde jsem to repasoval, tyjo. Protože jsem měl zbohajbaný, to bylo strašný. Ale tohle nový, tyjo. Tak nevím, no. Dali bacha, tohle musíš mít v dobrým, hodně dobrým hadru. Je to tvrdochrom, nesmí se to poškrábat ani vohnout, jo. Prostě jako k mamince, jo, jako k mamince k tomu. Tak už to mám hotový. Umyče jsou hotový, to dobrý. Dobře se to chová. Jo, všechno, co jsem měl, je hotový, kromě teda ještě těch zpětných zrcátek. Musím trochu upravit ještě. Jo, trošku mi to teda vyteklo, to si měl vidět, jsem to trochu přeplnil, no. Jsem to přeplnil. Zapružil jsem to na doraz a tady z těch vzdušňovacích děr mají tady stříkaly proudy, vole. Jo, takhle. Musím teda koupit čističe na motory. S tím, co jsem dělal, 25 a celý to umýt. Krásně to čistí hník, úplně nádherně. Tady všude teče. Tady má technickou. Stupačky, tyjo. Prostě bomba. Bomba, stojánek, bomba. Jo, filtr novej. Paráda. Tak zatím čus. Tak jsem se na technickou na sensora už máme. Chvilku na to koukal, jakože what? A dobrý, prošlo to, cestou jsem vyměňoval jednou svíčku, tu novou, kterou jsem kupoval. Jo, já jsem mi vyhodil už. A jedu, že jo, chápeš to? No, jak mě to začalo střílet, tak jsem si byl jistý, že to je prostě svíčkou, jo. Mám někam mokrý celý, to mám celý prochcaný, protože jsem to umýval čističem. Jo, prostě to je, když to je vyčištěný, to je, tyjo, masnutá pryč. Jo, paráda. No, a tak jsem byl do kopce, tohle se mi stalo, dvakrát to střelilo a konec. No, tak jsem vyndal tu novou svíčku, kterou jsem tam včera dával. Samozřejmě, normálně, na tom ten vnitřní pól, nebo ta elektroda vnitřní normálně přitavená, rozstavená, prostě spečená k té nulový nebo k té zemnící elektrodě. Prostě konec, že jo. Tak jsem to tam vyměnil na místě, aspoň s sebou vozím aspoň 2 svíčky, tak jsem to vyměnil. Jo. A už to jelo to úplně jinak prostě, jo, jelo to líp. Přestalo to hůlit, když jsem byl na technickou, tak to hůlilo strašně, tam nešlo vidět, jo. A pak když jsem po té výměně ty svíčky, tak to jelo úplně nádherně. No, takže takhle, mám to vyčištěný, čekám až to uschne. Dneska s tím jedu na další trasu. Tak doufám, že mi nesklame.